Do 20. let 11. století se o víkendu přenesli návštěvníci Horního Vítkova u Chraslavy. Bitvě o Moravu přihlíželi davy lidí. Na bitevním poli v Horním Vítkově se sešla zhruba 100 bojovníků. Těžkooděnci, lehkooděnci, střelci z luků a praků. Na jedné straně Poláci, na druhé Češi. Vy odtáhněte, jinak vy všichni zemřete. Je to akce zasazená do počátku 11. století a dokumentuje nebo nějak zobrazuje období, kdy Češi dobývali na Polácích Moravu, kterou obsadili asi o 20 let předtím. Ten příběh je situován kamsi na Moravu, protože my o tom nemáme přesné zprávy, jak to dobývání probíhalo. Máme jedinou větu z Kosmovy kroniky, kde se zmiňuje právě o tom, že kníže Oldřich dobyl Moravu a předal ji svému synovi Břetislavovi. Konec se podařilo těm útočníkům zlomit odpor těch obránců a dostat se dovnitř. Vyhrál český oddíl vyslaný knížetem Oldřichem. Vůdce bojovníků však velkomyslně nechal polské vojáky odejít za to, jak čestně a statečně bojovali. Je to úžasný, je to obrovský adrenalin. Tohle, co mám na sobě, to neváží moc, to je ty lehčí zbroje, takže do 10 kg se vydám, samozřejmě k tomu přilba, nějaký štít na zádech. Bardzo dobře, super. Komentovanou zhruba půlhodinovou bitvu si vychutnali i sami návštěvníci. Líbilo, pěkný to bylo. Mně se to vždycky líbí moc, je to pohoda. Bylo to krásný, byla krásná válka, Češi vyhráli. Jana Šrámková, televize Genus.